Když přišel Gevorg Avetisian na přelomu tisíciletí z Arménie do Frýdku-Místku, hledal způsob, jak se uživit. Byl cizincem, kterého i s rodinou vyhnala z domova válka, bída a nezaměstnanost. A tak začal podnikat. To všechno vzniklo tehdy, kdy tady přijela moje sestra. Já jim pozval, aby tady bydla. Neměl práce, furt nudila, furt mi poprosili nějaké práce najít a jeden hezký den říkám, víš co, sestro, udělej náš ten rodinný oblíbený medový dort. Konkrétně můj oblíbený a ještě náš rodinný. Ona pekla a já ten první dort vzal, ukázal první kavárnu, kde tam provozně byl s námi a taky začal. Medové dorty podle staré arménské receptury lidem chutnaly. A tak vznikla společnost Marlenka International, nesoucí jméno maminky a dcery jejího zakladatele. Pro nám byl nějaký malý prostor, na nějaký 15 metr čtverečník. Koupil starý spořák, hrnec, váhu, něco a začali péct první dorty. Dnes má společnost 265 zaměstnanců a roční obrat přes 500 000 000 korun. Za 16 let mi fakt prošli velký cestu. Od, říkám, z malého sporáku, z jednoho druhu dortu. Dneska vyrábíme skoro 30-35 druhů výrobky, skoro 8 milion produkt. Vyvážíme tolik zemi a oslovíme Českou republiku. Já s tím oceňuji nejvíc to, co dneska 40 zemí, prakticky všichni vidí, že to je vyrobeno v Česku. Zájem o produkty značky Marlenka neustále roste a s ním se rozvíjí i jejich výrobce. Momentálně ještě investujeme další ultramoderní linka na dorty, které ještě nedokončeno. Doufáme, do konce roku bude hotové. My už hledáme nové prostory, kde budeme zase stavit halu a máme plánu další produkty, které zase naše arménské staré rodinné receptury, které budeme dát svým život jako, a vyvážit celý svět z České republiky. Já jsem i hrdý Armén, i hrdý Čech, i hrdý Frýdeček. Společnost Marlenka International se v soutěži ocenění českých lídrů stala lídrem Moravskoslezského kraje za rok 2018.